Honza Bajtek, mohelnický rodák a hráč paralympijského sportu boča. Jak se tento sport hraje a co je potřeba udělat proto, aby v něm handicapovaní sportovci byli úspěšní? Na tyto a mnohé další otázky odpovídal sám Honza tady v areálu ve Velkých Losinách, kde má se svými spoluhráči týdenní soustředění. Honzo, ty pocházíš z Mohelnice, do svých 18 let si hrál fotbal. Co se stalo potom? To bylo jen začátkem prázdnin vlastně. Bylo vedro, tak jsme se s kámošem dohodli, že pojedeme na bagr. Tak to byl na bahňák, no a hráli jsme fotbal normálně, jakože na té pláži a jeden z nich koupil balon do vody, protože jsme byli všichni špinaví a bylo vedro, tak prostě všichni se rozhodli naskákat do vody, no a já jsem taky jakoby běžel už jako spoustukrát předtím a v podstatě skočil šipku a nějak tam bylo málo vody, nebo nevím prostě, a narazil jsem hlavou do dna a v podstatě chtěl jsem se normálně zvednout, jakože každý druhý, a nešlo to, no, tak jako naštěstí mě kámoš zachránil z vody a tak to dopadlo, no. Už to bude 11 let, jaký byl ten život ty roky potom? Tak z začátku to bylo těžký, vlastně bylo to většinou v nemocnici, vlastně, nebo v nemocnici 2 měsíce, potom, dejme tomu, necelý rok v rehabilitáku. No a tam tak člověk dostal nějaké informace, jakože co se dá dělat u těch starších, zkušenějších, co už jsou na tom vozíku pár let, tak tam člověk zjistí, jakože se dá žít, nebo musí se žít, že se to nejde jenom sedět doma nebo něco takového, ať umět na telku, no a tak vlastně, tak člověk, no, tak pak tam člověk dostane, co může dělat a začátku hlavně je to o té rodině, prostě kámoši se hodně jako protřídí, zůstane jich, nevím, já jsem měl desítky kamarádů, zůstalo jich na 5 prstech jedné ruky nebo na 2 rukách. No, a zase poznání to člověk nový úplně z jiného kruhu a tak. No. Potom jsi se dal na dnes už paralympijský sport boča. Co ti dává boča? Boča je vlastně super v tom, že to můžou provozovat všichni s tím nejtěžším postižením a vlastně je tam nejlepší to spojení jakože těch zdravých a handicapovaných. A je to vlastně všecko od přes sport, přes vybití volného času, přes dosáhnutí nějakých úspěchů, tréninku, socializace, jakože člověk nemusí sedět jenom doma. V podstatě jako každý druhý sport. Honza je vlastně jedním, no vlastně nejúspěšnější hráč našeho klubu. Teďka vlastně vyhrál titul mistra České republiky v jeho kategorii, taky nás aktivně reprezentuje na zahraničních turnajích, zrovna 2 týdny zpátky byl na Tatra Cupu, odkud přivezl 2. stříbrné místo. Minulý rok byl na German Cupu, kde v párové soutěži získal zlaté místo a taky v individuální soutěži získal zlaté místo, takže si myslím, že je velmi nadějný a talentovaný hráč. Tak úspěchy to přišlo postupně, z začátku jsem to bral spíš jako takovej jenom v podstatě trénink, ani 14 dnů před turnajem nebo tak, ale to byly začátky, protože to jsem bral ještě za jiný oddíl, tam jsem moc netrénoval, tam se skoro vůbec netrénovalo a pak vlastně jsem se nějak dostal k Havířovu tím, že oni začali jezdit po turnajích, tak vlastně a měli trénink, trénovali v Olomouci, což je pro mě, že jo, 30 km po dálnici, to je v pohodě úplně, tak jsem se rozhodl v podstatě po půl roce přestoupit k ním do klubu a vlastně mít možnost pravidelně 2x týdně v Olomouci trénovat. A vlastně takže se člověk začal zlepšovat čím dál tím víc. No a postupně se mi podařilo vyhrát, být 2x mistrem ligy, 2 roky zpátky a letos. Letos ještě v Praze na mezinárodním s účastí jsem skončil 2. a teď vlastně nedávno před týdnem, před 14 dněma, 3. na Tatra Cupu na boče, kde jsme vlastně hráli i proti paralympijským vítězům z Ria, Slovákům, kdy se jim podařilo jednoho hráče porazit, souboj o 3. místo. No, a jinak vlastně ještě před loni v Německu na turnaji se mi podařilo vyhrát a v Polsku tuším před 2 rokama být 2. Jaké je povědomí o tomto sportu mezi například tvými kamarády nebo v Mohelnici? Znají boču? Tak nejbližší kamarádi jo, ale jako nějaký povědomí třeba z bývalých, co jsem hrál fotbal, tak to si úplně nemyslím, že vědí. Spíš tak z Facebooku,
jakože občas mi řeknou, ale tam máš nějaké fotky nebo tak, ale jakože by věděli, o co go, tak to asi ne. Máte jako klub nějaký sen, který byste si rádi splnili? Rádi bychom dostali Honzu Bejtka na paralympiádu v Tokiu. A povede se to? My doufáme, že ano. Sice je to složitější, protože boča je zároveň finančně nejnáročnějším sportem, protože vlastně tím, že hráči mají takový typ tělesného postižení, tak většinou k sobě potřebují i asistenta. Takže veškeré náklady na výjezdy, soustředění, turnaje se zdvojnásobují. Máš nějaký sen, který bys si chtěla splnit? Tak určitě podívat se třeba někde s bočou, jakože do nějakých evropských zemí na turnaje, protože vlastně co je v naší dostupnosti, tak jsme objížděli jenom turnaje v okolí republiky, jako Polsko, Německo, Slovensko to hodněkrát. No a určitě tak paralympiáda by bylo určitě fajn. Určitě schudnější je 2024, kdy to je tuším ve Francii, což je tady v podstatě nedaleko. Ale jako určitě ta paralympiáda jednou, ještě na to mám čas, si myslím, ale... Tak jo, ať to vyjde, držím palce. Děkuju moc.